Plochodrážný ročník 2021 spěje pomalu, ale jistě do svého konce a tak se na cílovou rovinku logicky dostává také tuzemská extraliga družstev. Její třetí závod hostilo 2. září město Slaný. Původní dva ligové podniky ovládly plošináři z Pardubic. Jejichž krasojízdu chtěli zastavit nejen domácí závodníci, ale také tým z Hnězda a Prahy. Samozřejmě vítězství, no, myslím si, že jako tým složený z českých závodníků. Máme silný kádr jako z českých jezdců, takže nesmí nikdo z nás dělat velké chyby a musíme makat, no, prostě jako ostatní týmy. Dělat body a zbytečně nestrácet technickýma závadama a uvidíme, no, prostě, nebo uvidíme, prostě dopadne to tak, jak to dopadne. To už o tom mluvíme řadu let, ale stále jste nejzkušenějším borcem vlastně v kádru Markéty. Jak postupem času se vyvíjí ta role a nějaký dohled nad mladšími jezdci? No, spíš už jenom dohled. Kluci mě tady jeden po druhém jako z pražského klubu začínají přeskakovat, je vidět, že mnoho z nich má úspěch a talent velký, takže spíš teď konce, možná, jestli budu závodit ještě nějaký pátek, tak se začnu učit já, ale jako je to o tom, že Honza Kvěch teď přebral velkou úlohu lídra a my ho doplňujeme. No, chtěli bychom nadrobit. Chtěli bychom napravit naše výsledky z první poloviny sezony. Čtvrté místo nás nezajímá. Naopak, chceme se být o medaile. Probatoru, jestli už za vámi, jste se mohli vyzkoušet oval ve Slaném, tak jaké máte dojmy po tréninkové jízdě? O tom myšláš? Oval je dobře připravený, myslím, že ve stejné kondici vydrží do konce závodu, hlavně aby byl bezpečný. Martin Novák jakožto lídr polského Hnězda, které je od letošní sezony účastníkem tuzemské extraligy, obstaral nejvydařenější start úvodní jízdy závodu a za první zatáčkou se držel ve vedení, které uhájil až do cíle. Vezmeme-li v úvahu, koho všeho nechal za svými zády, je třeba si přiznat, že kontrolu nad plochodrážním světem přebírá nová generace jezdců. Vždyť za Novakem skončil někdejší účastník Grand Prix a vítěz Zlaté přelby, Polák Grzegorz Walasek, Slovinec Matej Žagar, který je stálým účastníkem mistrovství světa nepřetržitě od roku 2013, a také dvojnásobný český šampion Josef Franz. Další demonstraci mladé nastupující generace jezdců nabídla třetí pořadová rozjížďka, v níž na základě pravidel tuzemské extraligy startují pouze junioři. Jen o dva dny dříve se přitom mistrem republiky do 21 let stal Jan Macek, který juniorskou jízdu ovládl sólem od startu do cíle. Kmenový jezdec Markéty Praha, hostující ve slánském týmu, za svými zády nechal pražského Daniela Klímu, pardubického Daniela Šilhána a hnězdenského Mikolaje Čaplu. A na jeho vítězství nic nezměnili ani pády posledních dvou jmenovaných. Macek vstoupil do závodu vítězstvím a potvrdil pozici absolutního skokana roku. Když ještě nedávno nevýrazný kopřevnický odchovanec dokázal během zimní přestávky natolik zapracovat, že se rázem zařadil nejen mezi juniorskou, ale také mezi seniorskou tuzemskou elitu. Možná zlomovou sezonu ve své kariéře navíc korunoval titulem juniorského mistra republiky. Tak mám z toho úplně velkou radost a tohle byl můj cíl letošní. Co myslíš, že je tím důvodem, proč si najednou takhle vyletěl výkonnostně? Já ani nevím popravdě. Myslím si, že to byla zimní příprava. Daří se mi starty, motorka funguje, tým funguje, všechno super. Z Mackových úspěchů mají radost i v jeho mateřské Kopřivnici, kde zažívá plochá dráha obrovský vzestup. Tak určitě si myslím, že to způsobilo celkem jako nadšení, protože Kopřivníci mají lidi plochou dráhu rádi a i v rámci našeho klubu je prostě spousta kluků, kteří se snaží Honzovi prostě pomáhat a všechno to s ním tak nějak prožívají, takže já doufám, že to ještě trošku oslavíme na závodech teďka v neděli v Kopřivnici, ale určitě perfektní úspěch, který nám pomůže i v propagaci našeho klubu v rámci sportu v městě. A za mě prostě super, no. Zpátky ale k třetímu extraligovému klání letošní sezony, kde roli favoritů plnili domácí. Ti o týden dříve získali titul v republikovém šampionátu dvojic. Cíl nějaký nepad, ale jak říkám, když jedeš na závody, chceš být první. Takže bylo by to hezký, ale je dlouhá cesta před náma, protože týmy jsou hodně vyrovnaný. Je tu dost velkých jmen, dost dobrý závodníci a ani jeden tým nevypadá na výhru, jako je to hrozně vyrovnaný, uvidíme.
Nechci říct, že to byla úplně domácí výhoda, ale bylo znát, že minulý týden jste s Jakubem Jemroukem byli perfektně připraveni na tuhle dráhu. Bude to i dneska znát ta znalost tohohle oválu? Byl bych rád, kdyby to tak bylo. Máme dobrý tým, vlastně kluci tady všichni už myslím jezdili a uděláme pro to všechno, aby se vyhrálo, ale jsou to závody a nikdy nevíš před závodama. Úvod třetího extraligového závodu letošní sezony byl enormně vyrovnaný a výraznější zvrat v průběžném pořadí nezpůsobila ani čtvrtá jízda, do níž nejlépe vyrazil Jan Kvěch. Zatímco pražský jezdec vedoucí pozici udržel bez větších problémů až do cíle, za jeho zády se rozpoutala válka. Vše odstartoval Polák Adrian Gala, který odsunul na třetí místo Hinka Štychauera. Pardubický jezdec se záhy oklepal a vrátil do boje o druhou příčku. Jenže jak to tak často bývá, když se dva perou, třetí se směje. Souboje Gali se Štychauerem totiž alespoň částečně využil Ondřej Smetana, který se v posledním kole chytře protáhl před pardubického jezdce. Později už se pořadí neměnilo. Zvítězil pražský Jan Kvěch před Adrianem Galou z Hnězna, Ondřejem Smetanou ze Slaného a Hinkem Štychauerem z Pardubic. Pardubičtí v jízdách, které jste doposud mohli vidět, příliš úspěšní nebyly. Případný dobrý výsledek jim přesto mohl předčasně zajistit titul, neboť úvodní dva podniky extraligové série vyhráli právě jezdci automotoklubu Zlatá přilba Pardubice. No určitě vyhrát, aby jsme to měli jednoduchý pak v Praze, takže 100% vyhrát. Odzkoušeli jsme si to tady minulý týden vlastně o dvojicích, což byla dráha docela suprová. Moc se nám nezadařilo, ale určitě víme, co máme udělat jinak, aby to bylo lepší, takže určitě vyhrát. Jaké mají být ty konkrétní změny? Určitě v nastavení motorek, protože mně se dobře startovalo a nebyl jsem úplně rychlej. Hinek ten úplně změnil celou motorku, takže uvidíme, no snad to bude lepší. Václav Milík je jednoznačně nejúspěšnějším českým plochodrážníkem poslední dekády, z čehož výrazně profitují i Pardubice. Na pozici české jedničky se ovšem v posledních měsících tlačí Jan Kvěch. Pražský junior dokázal v letošní sezóně výrazně zlepšit starty a Milíka poslední dobou celkem pravidelně poráží. Potvrdil to i v jízdě s pořadovým číslem 7, do níž sice nejlépe odstartoval pětinásobný republikový šampion, který ovšem ještě před druhou zatáčkou přepustil vedení svému mladšímu reprezentačnímu kolegovi. Jízdu tak vyhrál Kvěch před Milíkem, třetí duel Marcin Novak a čtvrtý Jan Macek. I desátou jízdu závodu ovládl Jan Kvěch, tentokrát sólem od startu do cíle. Pražský talent tak v první polovině závodu vystartoval do třech jízd a ve všech zvítězil. Zajímavější bylo tentokrát sledovat souboj o druhé místo mezi Oskarem Polisem a Matejem Žagarem. Ten zvládl překvapivě lépe Polák ve slánských službách. Matej Žagar tak již podruhé v průběhu závodu zaváhal. Polis navíc ziskem dvou bodů posunul domácí družinu do průběžného vedení. Bez bodů v desáté jízdě skončil Polák Mikolaj Čapla, jenže týmu z Hnězna se v předchozím průběhu závodu dařilo a po polovině základního rozpisu byl z 16 body průběžně druhý. Třetí místo drželi Pardubice, a to čtvrté Markéta Praha, které ani třetí triumf Jana Kvěcha nepomohl z chvostu průběžné klasifikace. Tak myslím si, že jsme dneska trefili od začátku to nastavení motorky, trošku jsme s tím hejbali, protože mám tady nový motor, ještě zkouším, ale dneska ta dráha je hodně o startech, takže kdo odstartuje, jede si vlastně tu ideální stopu, tak se tady málo předjíždí. Autoklub Markéta má zatím 14 bodů, z toho 9 jste vyválčil vy, tak co jste teď řešili s Tomášem Topinkou, s manažerem, co je třeba změnit a zlepšit? Trošku jsme si s klukama poradili s nastavením motorek a vlastně celkově teďka se potřebujeme sebrat ještě a do těch posledních jízd dát všechno prostě a zkusit to dohnat. V závěru předposlední série rozjížděk se začalo podle očekávání taktizovat. Manažer Pardubic Lubomír Vozár využil pravidlo žolíka pro jízdu svého svěřence Mateje Žagara. Takzvaného žolíka, který dvojnásobí vyjeté body, lze využít pouze jednou za závod, a to za předpokladu, že daný tým ztrácí na vedoucí družinu 8 a více bodů. Matej Žagar se v tomto případě osvědčil jenom částečně. Dojel totiž druhý za Adrianem Galou, který ten večer podával skvělé výkony. Ve čtyřech jízdách připsal 11 bodů z 12 možných a přiblížil Hnězdno historicky prvnímu triumfu v české extralize. V první řadě jsem rád, že můžeme jako polský, respektive polsko-český tým startovat v české extralize.
historie. Oval ve slaném občas připomíná motocross. Ale dnes je skvěle připravený a my se na něm snažíme zaznamenat co nejlepší výsledek. Budeme se starat, že by jak nejlepší měli zrobit. Tím ostatním běhu Matej poslední Žagar zděl Matej Žagar s Žolíkem. Jak jste se cítil, když vám jezdec ze seriálu Grand Prix celou dobu dýchal na záda? Valčákem z Grand Prix za plecami. V zásadě se nesoustředím na to, s kým jedu. Snažím se pouze dělat svoji práci a vítězit, protože jenom na tom záleží. Hned v následující rozjíždce využil Žolíka také manažer Pražanů Tomáš Topinka, který prstem ukázal na Jana Kvěcha a svěřil tak osud svého týmu talentovanému juniorovi. Tomu byl i tentokrát největším soupeřem Václav Milík a i tentokrát ho Kvěch dokázal porazit. Jediný Čech, který letos startoval v nejlepší klubové soutěži světa, polské extralize, tak jako mávnutím proutku proměnil tabulku a posunul Pražany z posledního na druhé místo. Ve vedení se před závěrečnou sérií stále držel tým z Hnězna, který disponoval náskokem 2 bodů na Markétu. Během následujících 2 jízd se budové rozestupy smrskly natolik, že ještě 2 rozjíždky před cílem mohl vyhrát kdokoliv. My už sledujeme předposlední rozjíždku základního rozpisu, v níž Matej Žagar odčinil předchozí zaváhání. 18-násobný slovinský šampion vyrazil nejrychleji z podstartovní pásky a následně dokázal odrazit všechny útoky dotírajícího Poláka Norberta Koščucha. Díky vítězství Matěje Žagara se Pardubice osamostatnili na 2. místě. I bodový příspěvek Koščucha byl důležitý pro jeho družinu. Hnězdo si totiž upevnilo průběžné vedení a náskok 2 bodů byl před poslední jízdou základního rozpisu poměrně cenným artiklem. Naopak domácí slánský tým a družina z Prahy už měla jistotu, že na vítězství ten den nedosáhne. Jejich odstup od 2. Pardubic ovšem činil pouze 2 body, takže stále nebylo rozhodnuto o konečném pořadí. No a nikoho tak nemohlo překvapit, že v poslední jízdě základního rozpisu jel kvartet Gala, Smetana, Kvěch a Štychauer na ostří nože. Polský závodník ovládl start a za ním se začalo válčit ve 2. zatáčce. Nejprve se o 2. příčku přetahoval Štychauer s Kvěchem, jenže to si nenechal líbit Ondřej Smetana, který byl ve výjezdu hodně tvrdý a předjel oba své krány. Tahoun Pražanů Jan Kvěch tu chvíli dobře věděl, že pokud se neposune ze 4. příčky, jeho tým definitivně ztratí šanci na obhajobu titulu. No a v tu chvíli se zdálo, že není pro Kvěcha nic snadnějšího než předjíždění jeho soupeřů. Nejprve se prosadil na 3. pozici před Štychauera a okolo později v tom samém místě předjel také Ondřeje Smetanu. Výsledek rozjíždky znamenal jediné, poslední místo brali ve slaném domácí. O 2. pozici se museli rozjíždět pardubičtí z Pražany, no a Adrian Gala svým dalším vítězstvím stvrdil premiérový triumf Hnězda v závodě České extraligy. Hodnocení výkonu celého týmu si vzal později na starost manažer polského celku Blažej Skřeševský. Máme opravdu velkou radost. Je to naše první vítězství v sezóně a to nás ještě čekají závody v Praze. Už 2. rokem působím v Čechách. Loňské angažmá v Intertýmu mi určitě hodně pomohlo. Jako týmu nám letos 2x chybělo jen málo. Ve 2 případech jsme totiž prohráli v dodatkových jízdách a dnes se nám konečně podařilo vyhrát. Chtěl bych za to poděkovat hlavně klukům, protože Marcin Novak, Adrian Gala, Norbert Koščuk a Mikolaj Čapla si to zaslouží. Děkuji také všem sponzorům, firmě Aforty a všem, co nám pomáhají tady v Čechách. Moc si toho vážíme, tohle je samozřejmě velká odměna jak pro tým Hnězda, tak pro náš partnerský klub z Liberce. Čeká nás ještě jeden závod a budeme válčit až do konce. Vše je v našich rukách a věřím, že všichni k tomu přistoupíme jako profesionálové a budeme bojovat srdcem. Určitě to v Praze budou dobré závody, takže bych vás chtěl pozvat všechny na 21. září právě do Prahy. Vrcholem večera byla dodatková jízda o 2. místo v závodu. Barvy Pardubic hájil se žlutou přilbou jedoucí slovinec Žagar. Za Markétu bojoval Jan Kvěch, který také lépe odstartoval a téměř celou rozjíždku vedl. Kvěch dobře věděl, o co jede. Jeho vítězství by pro Pražany znamenalo uchování naděje na zisk titulu. Naopak případný triumf Žagara by předčasně přisoudil zlato Pardubicím. Kvěch v jízdě o všechno vedl ještě 20 metrů před cílem. Pak Žagar skvělým manévrem šokoval všechny na stadionu a předčasně rozhodl o titulu pro zlatou přilbu Pardubice.
Je to skvělé. Přijeli jsme sem dnes proto, abychom se stali mistry republiky a to se povedlo. Je to skvělý pocit. Závodím za Pardubice řadu let. Mám rád Českou ligu. Moje minulost je zkrátka spojená s tímto klubem a s jeho předsedou, Evženem Erbanem. Je to už 23 let, co jsem v Pardubicích závodil poprvé a mám radost z toho, že můžu stále jezdit za Pardubice. Jsem závodník a nerad prohrávám. V prvních třech jízdách jsme zkoušeli nový motor, vhodný na dráhu s vysokou přilnavostí. Dnes ale přilnavost nehrála až takovou roli. A tak jsem skočil na druhou motorku a hned to bylo lepší. Mám hlavně radost, že se podařilo zvítězit poslední dodatkové jízdě. Pardubice si jeden závod před koncem soutěže vytvořili již nedostižný náskok. Hnězdno se posunulo na druhé místo, které se bude snažit uhájit. Reálnou šanci na stříbro ovšem živí Markéta Praha i Autoklub ze Slaného. O konečném pořadí rozhodne 21. září v Praze poslední extraligový podnik sezony.